Počkej, že se to nějak zamotali. Hele, ještě jednou, teďka nevím, co mám dělat, co mám říkat. Ze dvou knížek už mě znáte, a teď píšu třetí, a v ní budou děti, malé děti rozesmá. V poslední době mi to všechno nějak praská. Nejdřív ta slabá achilova pata, pak loket zase jaksi divně mlaská. Už ani nevím, jaké je necítit záda. Jako bych na ramenou stále nosil hada.
radostí splním každé vaše přání. Karty hrát s pekelným králem, dívku vést, zeleným málem, slunci stříc, kráče raz má se zpívat a hrát. V klopě mít poutovou růži, modrý blues, uvidět v louži, smrchu číst, pozdravit dále k dáčakovi mat. Starý dům, rozbité bláto, dívej se dál, stojí to za to, taky tě máš, pozdravit tvých klukovských dnů. Pevně tě trž, vím, dá to práci, ztracený sen, těžko se vrací, pevně tě trž, a za rok sníš, znovu a rád. Nebylo. Vy jste dnes zároveň herci a zároveň diváky. Kolapí Hegan. Kolapí Hegan. Toka Heja. Kolapí Vožapí. Kolapí Vožapí. Kolapí Vožapí. Kolapí Vožapí. Kolapí Vožapí. Toka Heja. Das hat noch gesungen, die Puppe mit dem Seiden, wenn sie seinen Kindern noch gedenkt. Oh ja, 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 das ist ja wieder Knicker, Kinder, Zimmer. Asa Felix, Asa Felix, sind sie Kinder, nein, drei, nein, drei, nein, drei, nein, drei, nein, drei, nein, drei, wenn sie seinen Kindern noch gedenkt. Od těch dobrých, poctivých lidí zaslechl zvěst, že v sousedním království se ztratila princezna. Jo, hurá! Sláva jen! Je to daleko? Jen nebuď hned na všechno hr. Já radím zavlet teď pr. Fresky jsou téhož typu jako v Líšeňském kostele, kde zdobí klenbu chóru boční kaple a podle úsudku odborníků patří k vynikajícím dílům barokního malíře Františka Landgráfa. Údorys tvrze z pozdější doby zůstal zachován, a to v pravé části budovy, do níž byl hlavní vchod z dnešního zámeckého parku. V 16. století byla pravděpodobně tvrz přestavěna a na zámek a rovněž vysoká věž, která byla těžce poškozena v roce 1742 při požáru za bojů mezi rakouským a pruským vojskem, a tato věž roku 1794 vyhořela úplně a nedočkala se již svého obnovení.